Za Spojené státy americké na letošním festivalu spisovatelů Praha představí svou tvorbu James Cape. Svou kariéru začal v médiích, jakými je například Boston Globe. Jeho profesní kariéra má ale daleko širší záběr. Fotografuje, přednáší na univerzitách a v mládí sloužil ve Vietnamu, což později popsal v jednom ze svých románů. Píše scénáře a právě dokončuje dva dokumentární projekty. The Mountain Top analyzuje vzestup nové globální síly Číny a Indie. Nechte je spát, protože až se probudí, svět se zatřese.